Vážení přátelé, milí hosté, chci vás dnešní sobotní krásný, slunečný, téměř podvečer přivítat zde v tomto sále. Máme mezi sebou bezvadného hosta, kterého, myslím, v dnešní uspěchané době náročné na administrativní práci všichni tak nějak moc potřebujeme. A to je člověka, který se zabývá bolesti páteře, a nejen bolesti páteře, ale i určitými způsoby, jak té páteři pomoct. I třeba možná operativně, ale my jsme s Markem Miškejem, lékařem, doktorem, kterého mezi námi vítám, jsme spolu o tom mluvili a on k tomu řekne své. A jsem rád, že ho můžeme mezi námi přivítat, protože to je člověk proto povolaný ortoped se specializací na chirurgii páteře a byl taky zvolen v roce 2010 nejlepším lékařem u lůžka. No a kromě té praxe se věnuje taky dětem a mládeži, tak aby to téma, které tady je, stvoření k pohybu těm mládežníkům bylo tak nějak jakoby vloženo do krve už od toho mládí. Tak ho chci pozvat a předat mu už slovo, aby nás provedl tím tématem. Dobré odpoledne vám všem, hezkou sobotu. Jsem rád, že je vás tady tolik, venku je krásné počasí. Možná bychom udělali lépe, kdybychom se šli projít, než abychom tady seděli. Bylo by to možná pro naše zdraví dobré, ale tak někdy si myslím, že stojí za to se nad některými věcmi nejdříve zamyslet a pak se je snažit uvádět v praxi. Pro ty z vás, kteří mě neznají, jmenuji se Marek Miškej, svoji lékařskou praxi za chvilku trošku představím. Přijeli jsme za vámi s rodinou z Třince, ze severu Moravy, takže z Podhor, z Podbeskydí. No a já už jsem to Radkovi dneska říkal, já vždycky, když jedu přes Olomouc, já jsem nadšený cyklista, tak já vám tady závidím ty roviny, protože tady na tom kole by se člověk vyřádil. Ne, že bych nerad jezdil po kopcích, já tam ty kopce naše mám rád, ale přece jenom, když jezdíte do kopce, tak byste občas taky ocenili, když byste mohli jet i po rovině trošku rychleji. Takže to já vám tady vždycky závidím, když jedu přes tu Olomouc. Stvoření k pohybu, to je název toho, co jsem si připravil. Víte, já jsem vždycky na rozpacích, když mě někdo osloví, abych měl nějakou přednášku, protože mám zkušenost, že od lékařů lidé vždycky čekají takové, to znáte, 3 zaručené rady, co mám dělat, abych byl zdravý a šťastný a všechno bude fungovat. A ono to s tím lidským zdravím je přece jenom jako dost složité a 3 zaručené rady na poměrně složitý problém jako neexistují. A tak já vždycky mám trošičku tak jako vnitřně divný pocit, že jako ti posluchači, kteří si mě pozvou, že očekávají něco úplně jiného, než já jsem schopný nabídnout. Doufám, že vás příliš nesklamu. Pokud ano, tak dopředu už se za to omlouvám. Já se nejdřív zmíním trošičku jenom o tom, co dělám, abyste měli představu, kam si mě nějak tak zaškatulkovat. Mým oborem, už jak Radek říkal, je spondylochirurgie neboli chirurgie páteře, nebo chcete-li spinální chirurgie, a pracuji v Karvinské hornické nemocnici, kde už přes 20 let funguje oddělení chirurgie páteře, specializované oddělení, jedno z mála v republice, které se zabývá výhradně operativou páteře. Většinou ta ostatní pracoviště jsou buď pod neurochirurgiemi, nebo pod traumatologiemi, nebo pod jinými ortopediemi, ale my jsme v takové malinkaté oddělení, které nedělá nic jiného, než jenom se vrtá lidem v zádech. A před těmi 20 lety to oddělení tam v podstatě spolu zakládal pan profesor Vlach z Brna, takový nestor české spondylochirurgie, někdo, kdo to propagoval a kdo s tím začínal v Čechách a na Moravě. A tak nějak všichni jsme se to od něj učili a dodneska z toho čerpáme. Jakožto chirurgický obor bych
nebo jakožto někdo, kdo dělá chirurgický obor, tak bych se definoval jako dělník medicíny. To znamená někdo, kdo pracuje rukama s nástroji a snaží se těma rukama, těmi nástroji něco v tom lidském těle udělat, aby to přineslo kýžený efekt. Většinou, i když je to trošičku přece jenom složitější, tak oproti interním oborům to není zas až taková věda, je to taková opravdu spíš manuální práce, řemeslná práce. A my se vždycky s kolegy, nebo jsme se vždycky s kolegy shodli na tom, že přece jenom máme blízko k té manuální práci, ať už přes řemeslo nebo přes hudbu. A to používání těch rukou je něco, co nás baví a jsme rádi, že tímhle způsobem můžeme, pokud to jde, lidem posloužit. Takže tohle jsou záběry z takové naší, bych řekl, tesařské dílny, kterou tam máme a ve které tedy provádíme operace, které jsou potřeba, které jsou nutné. To, co mě na té práci baví a i většinu mých kolegů, je právě to, že můžeme používat různé nástroje a že to je opravdu taková jako řemeslná práce. A zároveň také u té spondylochirurgie je to o pracování tedy s tím, já to řeknu, materiálem, ale ono je to vlastně lidská tkáň, kost, tvrdá kost, takže se používají různé šroubováky a různé šrouby a různé takové věci. Pokud vám krev dělá špatně, tak zavřete oči, já vám řeknu za chvilku, že už můžete otevřít, například teď. Ty rentgenové snímky už nejsou tak strašné, ale tohle je náš denní chléb. Jo, šrouby, páteř, šrouby a páteř a pořád do kolečka, někdy i bez těch šroubů. To, co nás na té chirurgické práci baví, je i to, že se můžeme nějak zdokonalovat v operačních technikách, že to je obor, který se zlepšuje a vyvíjí a jde dál a dál, ostatně jako i jiné lékařské obory samozřejmě. A jedním z takových velkých přínosů před pár lety pro nás byla mini-invazivita v operacích páteře, to znamená, že díky různým technikám můžeme používat i takové malé přístupy, kterými jsme schopni udělat velké věci na té páteři. A ten obrázek s tím stavitelem lodí v lahvi je tam proto, protože se tomu také někdy přezdívá taková chirurgie lodí v lahvi, kdy vlastně malým otvorem jsme schopni tam dělat velké věci a je to něco, co tomu pacientovi může pomoci a zároveň mu to příliš neublíží, protože logicky, a to si každý laik dokáže představit, že ta operace je vždycky něco za něco, že my musíme vstoupit do těla toho pacienta, čili jistým způsobem mu ublížit, abychom mu tou operaci mohli pomoci. To, co je kromě toho běžného ošetřování, hlavně bederní páteře, kde vlastně je nejvíce těch nálezů degenerativních a lidí, které volí bederní páteř je nejvíce, tak kromě toho je takovou specialitou toho našeho oddělení v té Karvinské hornické nemocnici právě to, co tam také přinesl i profesor Vlach z Brna, to je léčba deformit páteře, hlavně dětských skolióz, takže pracujeme i s dětskými pacienty a s jejich rodinami, což je zase úplně jiná práce než práce s dospělými a mě vždycky to samozřejmě něco, co za nás klade velké nároky, velkou odpovědnost, ale zároveň je to taky něco nesmírně hezkého, když vidíte, že to má výsledky a že jsme schopni tímhle způsobem zrovna třeba v tomhle případě narovnat páteř. Ale to jenom tak na okraj k tomu, co děláme, abyste měli představu, o tom jsem dnes nepřišel hovořit. Přišel jsem hovořit o tom, že jsme stvořeni k pohybu. Kdybyste si už nic nezapamatovali z dnešního odpoledne, tak si zapamatujte název téhle přednášky Stvoření k pohybu, bude to bohatě stačit. A když se podle toho zařídíte, tak to bude úplně skvělé. Na úvod se vás zeptám, co se vám vybaví, když se řekne život. První věc, která vás napadne, cokoliv. Přednáška dovoluje jistou komunikaci mezi posluchači a řečníkem, takže klidně. Když se řekne život, co vás napadne? Střílejte od boku. Dýchání. Plavání. Změna. Radost. Prosím? Cvičení. Ano. Růst. Teď jsem zrozuměl. Růst, ano. Buňka, jasně. Informace, super. Pestrost, ano, rozmanitost.
Já jsem si udělal to stejné, co jste teď udělali vy. A když jsem si to připravoval, tak jsem se nad tím zamyslel a všechno, co mě napadlo, jsem takhle dal dohromady. A možná by tam šlo, určitě by tam šlo ještě připsat spoustu dalších věcí, i ty, které jste říkali, které mě nenapadly, ale věci jako narození, cesta, dár, příroda, pohyb, tělo, láska, možná takové abstraktní věci jako radost, smích, Bůh, člověk obecně, kyslík, cena života, že? Rodina, máma, táta, cokoliv. To všechno souvisí s životem. Když jsem si to takhle dal všechno na jednu hromadu, tak nemyslím si, že by to bylo dáno jenom tím, že jsem si vybral ten název té přednášky, ale tak nějak v tom všem vnímám, že ten pohyb je tam obsažen. Proto si myslím, že život je v prvé řadě pohyb. Pohyb. Život je pohyb. A teď můžeme přemýšlet nad tím, co to znamená. Teď můžeme přemýšlet nad tím, kam všude nás to zavede. Myslím si, že rozhodně se všichni shodneme na tom, že pohyb je jeden z hlavních projevů života. Že je to jeden ze základních fyzikálních fenoménů ve vesmíru. Na světě. Že je to jedna z podmínek kvalitního a plného života, což oceníme ve chvíli, kdy ten pohyb je nějakým způsobem omezený. Kdy jsme se zranili, nebo máme nějaké tělesné postižení, handicap, nebo stárneme a už toho pohybu nemůžeme mít tolik. Na pohybu je založený kalendář, střídání dne a noci. Díky tomu, že se Země otáčí kolem své osy, díky tomu, že obíhá kolem Slunce, je v pohybu, tak díky tomu počítáme dny, počítáme roky. Obdivujeme pohyb v přírodě, ať už na ptácích, kde jako ti, kteří se drží při zemi, jsme fascinováni letem, který je pohybem. Obdivujeme to na suchozemských zvířatech, jak se ladně, krásně pohybují. Obdivujeme to na zvířatech v moři. Když můžeme plavat, je to něco fantastického. Když pozorujeme takovéto pláce, jako jsou delfíni, tak nás to fascinuje neméně tak. Pohyb, a to někdy si ani neuvědomujeme, ale pohyb je i v té zvířecí říši, v té přírodě, je součástí komunikace. Jistě víte, že včely používají pohyb k tomu, aby spolu komunikovali, aby si sdělovali informace. Pohyb je něco, co ve společnosti, co do značné míry hodně určuje to, čím společnost žije, protože pohyb, a když řeknu sport, tak už okamžitě nás to někam posune, je něco, co by se dalo možná definovat jako náboženství. A tak nás fascinuje a jsme tím pohlceni, když naši hokejisté vyhrávají či prohrávají. Přináší to spoustu emocí, nahoru, dolů. Všechno, co se kolem toho točí, fanouškovství, samozřejmě i finance a velký biznis a podobně. Ale je to nejen o sportech kolektivních, ale je to i o individuálních sportech. Cyklistika je něco, co v současné době zažívá obrovský boom a ještě se k tomu vrátím. Samozřejmě říká se o nás, o Češích, že jsme fotbalový národ. Obdivujeme fotbalisty, obdivujeme fotbalové hvězdy. Tohle zrovna sice nejsou čeští fotbalisté, kéž by byli, ale i tak individuální sporty jako tenis, jsme fascinováni příběhy těch sportovců, ty nás inspirují. A zatím vším je pohyb. Jsme fascinováni tím, když někdo si tu schopnost pohybu udrží i do vysokého věku. Jako třeba tady jistý Ed, který na sobě nemá startovní číslo, ale číslo svého věku. A právě v 85 letech uběhl maraton pod 4 hodiny. Někdo ho neuběhne za celý život, za jakýkoliv čas. Ed v 85 ho uběhl za 3 hodiny 56 minut. A to je něco, co nás fascinuje. My na to koukáme a obdivujeme. Kde se vlastně ten pohyb vzal? Můžeme mít různé názory na to, kde se ten pohyb tady vzal. Bude to jistě souviset s naším světonázorem, s názorem na to, kde se tady vůbec vzal život.
Ti, co mě znají, ví, že jsem věřící a proto pro mě opravdu a jednoznačně platí to, že jsme byli stvořeni k pohybu. Že zde byl někdo, kdo přišel a řekl, chci, aby tady byl pohyb. Chci, aby tady byl život, chci, aby tady bylo to a to a to a to a proto tady jsme. A tak jsem si na pomoc vzal starou zprávu z první knihy Mojžíšovy z Bible, kde je napsáno: Potom Bůh řekl, vody oceánu a moří, hemžete se rozmanitými rybami a vodními živočichy a v průzračném vzduchu pod nebeskou klenbou, ať poletuje ptactvo všeho druhu. A tak Bůh stvořil všechny tvory i netvory žijící ve vodní říši a velké i malé ptáky létající v oblacích. Se zalíbením se na své dílo podíval a požehnal jim: Rozmnožujte se a naplňte všechny oceány a moře. Vy, ptáci, zaplňte celou zemi a vzduch. Já jsem tam schválně podtrhal všechna ta slovesa, která souvisí s pohybem, abychom si to ještě lépe uvědomili. Když půjdeme dál, tak můžeme číst zprávu o tom, že Bůh tedy stvořil člověka ke svému obrazu jako muže a ženu. Požehnal jim a řekl: Množte se, naplňte zemi a podmaňte si ji, neboť jsem vás ustanovil vládci nad veškerým tvorstvem, jež jsem stvořil. Jak vlastně ten pohyb funguje? A tady už se dostáváme k biologii, tady už se dostáváme k anatomii. To, proč se pohybujeme, je způsobeno několika různými složkami. Jednak je to ta pevná složka kosti, pak jsou to svaly, šlachy a vazy, které spojují ty kosti dohromady a které s nimi hýbou. Pak jsou to klouby, které vlastně také spojují ty kosti dohromady, tvoří vlastně spojení mezi těmi kostmi, a pak je to pohybo, to je to, co to vyplňuje kolem. Kdyby tady byl nějaký neurolog, tak by jistě nabídnul, že tam chybí ještě nervová soustava a nervy, které přenáší vzruchy z centrálního řídícího centra, čímž je náš mozek, který vydává povely k tomu, aby se ty svaly napínaly a fungovaly tak, jak mají, a proto se vlastně hýbeme. Dovolím si malinký exkurs a takové opakování z biologie, jen abychom si některé věci lépe uvědomili. Kost. Ta čísla, která tam jsou, nejsou až tak podstatná, uvádíme jenom pro zajímavost, že v kostním těle máme zhruba 233, ne zhruba, ale ano, 233, a když existují jisté anomálie, tak hmotnost všech kostí v těle je někde kolem 10 kg. Samozřejmě, že se bude lišit hmotnost kostí malého dítěte od dospělého člověka nebo malé, drobné, štíhlé ženy od mohutného, statného muže. To, co je důležitou součástí kosti, je vápník, takže každý si v těle nosíme rozhodně tak zhruba 1,5 kg vápníku. Kost je, ale to, co je možná ještě zajímavé, nebo daleko zajímavější, je to, že kost je živý organismus, nebo živý orgán. Tak, živý orgán, organismus je špatné slovo. Živý orgán. Orgán, který se mění. Na první pohled vypadá stejně, ale mění se. A mění se v závislosti na tom, jak je tako zatěžovaná, kde v těle je. Mění se na tom, jestli se hojí a je poraněná, nebo jestli je nejdřív poraněná, pak se hojí. A díky tomu má i svoji architektoniku. Takže tady na tom obrázku jenom pro ilustraci vidíte, že ta kost je inervovaná, že tam je cévní zásobení, vedou tam cévy, které tam přivádějí krev, živiny, a díky tomu ta kost může žít a fungovat. Není to pouze nějaká pevná, stabilní schránka, která slouží pro oporu, ale je to živý orgán. Jak už jsem říkal, má svoji architektoniku, a na tom obrázku vpravo dole můžete vidět, že například v té architektonice dlouhých kostí se inspirovali stavitelé gotických chrámů, kteří poznali jisté zákony mechaniky a statiky, a proto to rozložení těch kostních trámců v té kosti reprezentuje nebo právě zohledňuje zátěž, která je na tu kost, působí. Svalová soustava. Počet svalů v těle je daleko víc ještě než těch kostí. I jejich hmotnost je daleko větší. Samozřejmě, že se zase bude lišit jeden od druhého, myslím tím tedy podle věku, podle pohlaví a podobně.
A znovu nás jistě nepřekvapí to, že je to velmi důmyslný orgán, takový sval, který má vláknitou strukturu, která dokáže právě podle těch nervových vzruchů, které do ní přichází, dokáže měnit svoji délku. To znamená, dokáže se smršťovat a napínat a díky tomu vlastně dokáže působit na ty kosti, s kterými potom pohybuje. Klouby. Klouby jsou spojení kostí k sobě. Důležitou součástí, řekl bych tou základní, hlavní součástí kloubu je kloubní chrupavka. To je hladká tkáň, díky které ty kosti po sobě hezky kloužou a vlastně ten pohyb je co možná nejefektivnější. To znamená, že na to, abychom docílili pohybu, tak můžeme vynaložit co možná nejmenší energii. A tím se tak už jakoby pomalinku dostáváme k tomu, co je ten náš denní chleba v ortopedii a v chirurgii páteře, a to je postižení kloubů. Ortopedie jakožto chirurgický obor, který se zabývá chirurgickou léčbou onemocnění kloubů a pohybového aparátu, tak to nejčastější, co řeší, je právě onemocnění chrupavky, toho kloubního povrchu, který se opotřebovává v průběhu věku a který podléhá degenerativním změnám, a to potom vede k bolestem a k omezení pohybu a ortopedii a spondylochirurgové, konkrétně na páteři, se s tím snaží něco dělat. A tak já jsem se rozhodl, že se zaměřím, nebo tak nějak vám představím dvě takové hlavní skupiny onemocnění, které postihují kloubní chrupavku, a to tedy chrupavku na běžných velkých kloubech, a potom se dostanu i k té páteři. Onemocnění kloubů neboli artróza je vlastně degenerativní postižení chrupavky, toho kloubního povrchu. Ve skupině nad 65 let je podle některých statistik postiženo až 85% populace. Jinými slovy, skoro každý v tomhle věku nad 65 let má nějakým způsobem postižený pohybový aparát právě v té chrupavce, právě v tom kloubním povrchu. A proto je to také jedno z nejběžnějších příčin pracovní neschopnosti. To znamená, že lidé nemohou vykonávat svoji práci, nemohou vykonávat běžný pohyb, na který jsou zvyklí a který je živý. Artróza není nic jiného než to, že ten kloub se vlastně ničí tím, že ho používáte. Tím dochází k tomu, co tady vidíte před sebou, dochází k postižení, poničení té chrupavky, k jejímu měknutí, ke kolapsu s trhlinami, a ty rozpadové produkty v tom kloubu vedou k tomu, že kloubní výstelka, to, co vevnitř vystýlá ten kloub, je drážděný, zmnoží se tam nitrokloubní tekutina, lidé pak přijdou s tím, čemu se říká třeba voda v koleni, a to dál a dál zhoršuje ten pohyb a je to takový začarovaný kruh, který vede k tomu, že ten kloub, pokud se s ním nic nedělá, pokud se to nějak neléčí, a v dřívějších dobách to tak bylo, ten kloub je úplně zničený, až se vlastně úplně přestane hýbat, a to všechno je provázeno obrovskou bolestí. Tady jsou další jakoby věci, které to provází, kdy potom už dojde k tomu, že nejen ta kostní nebo nejen ta kloubní chrupavka je postižená, ale je postižená vlastně jako reakce i okolní kost, dochází k rozpadu té okolní kosti, dochází k tvorbě takových různých výrůstků, které se snaží jakoby možná udělat všechno pro to, aby se ten kloub co nejméně hýbal, protože ta bolest vlastně vychází z toho pohybu. No a díky tomu lidé, kteří pak mají artrózu, tak přichází s tím, že už třeba to koleno nebo ta kyčel se tak dobře nehýbe a omezuje je to v běžných činnostech, omezuje je to v chůzi a podobně. Tady podle těch šipek jistě i laické oko pozná, že s tím kloubem není něco v pořádku, že ta mezera mezi těmi kostmi není taková, jaká by měla být. Tohle je na tom levém horním obrázku je to kyčelní kloub a na tom pravém dolním je to kolenní kloub. Vlastně dva největší klouby v těle, s jejichž postižením se jako ortopedi v ortopedické ambulanci setkáváme nejvíce. Když se budeme bavit o tom, co s tím, tak samozřejmě jako u každého onemocnění
Je možná prevence, to znamená dělat všechno pro to, aby k tomuhle nedošlo, což někdy jde ovšem velmi těžko, protože žít musíte, chodit potřebujete, pracovat potřebujete, hýbat se musíte, takže vlastně nemáte jinou možnost, než ten pohybový aparát používat a ono je dobré, když ho používáte, on to potřebuje, abyste ho používali, ale vlastně vy tím přispíváte k tomu, že ta degenerace té kosti a chrupavky a toho pohybového aparátu se zvýrazňuje. Ale k tomu se ještě dostaneme. Samozřejmě, že v léčbě, a s tím jste se všichni setkali, patří fyzioterapie, obecně řečeno rehabilitace, kdy vás bolí koleno, bolí vás kyčel, bolí vás záda, jdete k praktickému lékaři, praktický lékař vás pošle na rentgenový snímek, kde rentgenolog popíše nějaké drobné degenerativní změny. Pokud je ten praktický lékař, řekněme, takový progresivní, tak vám řekne tak, pane XY, paní XX, pošlu vás na rehabilitaci. A vy chodíte na rehabilitaci a vám se třeba uleví a za 100 chvilku funguje. Pokud není tak odvážný, anebo se vám po té rehabilitaci neuleví, tak vás pošle k ortopedovi, který potom postupuje dál podle toho, jaký nález objeví a podle toho, jaké máte obtíže. Další součástí je samozřejmě medikamentózní léčba, která většinou vždycky už je pouze symptomatická, to znamená, že řeší ty projevy toho onemocnění, řeší tu bolest. Za chvilku si řekneme, že a určitě se k tomu dostaneme i u vašich dotazů, které případně budete mít, že existuje sice něco málo, co se dá pro tu chrupavku udělat formou medicamentů, formou, řekněme, výživy, ale moc toho není. No a pak, když nic nezabírá a toho pacienta to omezuje značně a opravdu velmi, tak přichází ke slovu operační léčba a to už je ten denní chleba toho ortopeda. To je to, co řeší vlastně nejčastěji. A operační léčba v dnešní době ve většině případů znamená umělou náhradu kloubu. To znamená, že dojde k náhradě toho poničeného kloubního povrchu a mluvíme o endoprotézách nebo endoprotéze v jednotném čísle. Takže třeba tady můžete vidět nákres takové endoprotézy kolene. Pokud nemáte rádi krev, tak zavřete teď oči, protože uvidíte i peroperační snímek náhrady kolene a uvidíte i snímek rentgenový. Nebo třeba kyčel, tak jak to uvidíte tady na tom nákresu, kde je vidět náhradní kloub, vlastně, kdy mezi sebou artikulují a pohybují se vlastně umělé povrchy, tak aby to fungovalo tak, jak má a nebolelo. No a pro ty, kteří třeba mají rádi krev, tak ukážu samozřejmě zase ten peroperační snímek, to lidi často fascinuje, a ukážu i rentgenový snímek. Onemocnění páteře. Artróza, jakožto opotřebení kloubů, postihuje i páteř. Samozřejmě. Páteř má trošku nevýhodu v tom, že tam spolu ve úzkém vztahu je jak pohybový aparát, tak i ten nervový aparát. A tak ty bolesti, které jsou způsobené poničením toho pohybového aparátu, ovlivňují ten nervový aparát a ještě je stupňují. A samozřejmě, že změny, které vznikají při postižení toho pohybového aparátu, mohou vést k útlaku těch nervových struktur a pak je to ještě horší. Onemocnění páteře nejčastěji, nebo řekněme to, co řešíme jako nejvíce, je právě v uvozovkách artróza postihující páteř, neboli spondylartróza a spondylóza, což opět není nic jiného než degenerativní proces postihující meziobratové ploténky a klouby. A řeší se samozřejmě stejným způsobem jako i postižení kloubů, takže snažíme se o prevenci, je zde rehabilitace, fyzioterapie, pomůcky, ortézy, je zde medikamentózní léčba, ale je zde třeba i operační léčba. A jelikož páteř je široký pojem, tak je to řešení na krční páteři, hrudní páteři nebo i bederní páteři. A to už jsou snímky, které vídám ve své praxi dnes a denně
ať už na krční páteři, nebo potom na bederní páteři, kde se používají různé implantáty a snažíme se tomu pohybu naopak zabránit, aby to právě nebolelo. Snažíme se uvolnit nervové struktury tak, aby to na ně netlačilo. Na rentgenových snímcích pak vydáme něco takového, šrouby, destičky. No a tak, jak už jsem na začátku říkal, snažíme se to dělat co možná nejšetrněji, takže z různých malých otvorů, přístupů a je to něco takového, jako opravdu, když stavíte loď, ať už normální nebo kosmickou v lahvi. A cílem je, abychom těm pacientům co nejvíce pomohli a co nejméně jim ublížili. Teď mi řeknete, že tohle je něco, co vás jako nelékaře vůbec nezajímá, máte pravdu, já jsem se to taky snažil co nejvíce proletět, protože to, co vás jako pacienty zajímá, je, co udělat pro to, abyste se vůbec k takovému ortopedovi nebo lékaři, který se tím zabývá, nedostali, abyste tam vůbec nemuseli, abychom se vůbec nemuseli na půdě naší nemocnice nebo na půdě nějaké ambulance potkat. Čili vás zajímá, jak se vyhnout obtížím s bolavými klouby a páteří. No a tady právě přichází často to zklamání. Protože tady lidé očekávají, že řeknu 3-5 zaručených rad, které budou fungovat a které způsobí, že na věku, do smrti budete bezbolestně fungovat, chodit, běhat, skákat, sportovat. Moje jediná a podstatná rada, a budu se ji snažit za chvíli samozřejmě rozvést, ale v globále řečeno, obecně řečeno, se to všechno dá shrnout do toho, že jste stvořeni k pohybu. Jak už jsem na začátku řekl, kdybyste si nic jiného nezapamatovali, tak tohle si zapamatujte, to je to nejdůležitější. Pohyb potřebujete, naše tělo potřebuje, pohybová soustava, klouby, kosti, svaly byly stvořeny k tomu, aby se hýbaly. A já se pak na závěr dostanu k tomu, že si myslím, že nejen pohybová soustava, ale i spoustu jiných dalších aspektů našeho těla a naší osobnosti byly stvořeny k tomu, aby se hýbaly. Našel jsem jeden hezký kreslený vtip, on je v angličtině, ale pro ty z vás, kteří tomu neporozumí, to přeložím. Ten pán, který tam sedí u lékaře, tak říká: víte, je to staré fotbalové zranění. Viděl jsem každý fotbalový zápas od roku 1978. Podle toho taky pán vypadá. Pohyb je něco, co potřebujeme. Byli jsme k tomu stvoření a když se hýbeme, tak tím naplňujeme záměr stvořitele. Proto se mě jistě zeptáte, jaký pohyb. Jako ortopedi milujeme plavání. Plavání je ideální pohyb v tom smyslu, že se při něm hýbete, ale vaše tělo je nadnášeno vodou a vy ho proto nezatěžujete plně svojí váhou. To, co jako ortopedi máme také rádi, je cyklistika, pokud ovšem nepadáte. To moc rádi nemáme, protože z toho plyne spoustu zranění, které pak i jako ortopedi nebo chirurgové musíme řešit. Ale cyklistika je také ideální. Je to rozhodně dobrý pohyb z toho důvodu, že opět hýbete klouby, hlavně těmi dolními končetinami, kyčle, kolena, nohy, ale přitom je nezatěžujete svojí váhou. Navíc je to pohyb, stejně tak jako i to plavání samozřejmě, které můžete spojit s takovými líbými věcmi, jako je cestování, jako je cykloturistika, jak se to dneska nazývá. Takže můžete vyrazit do hor, můžete vyrazit na roviny, můžete se kochat krásou lesů, můžete se kochat krásou přírody, krásou řek a podobně. Můžete to provozovat i do vysokého věku a může to být zdrojem radosti. Navíc to nemusíte dělat sami, můžete to dělat se svými blízkými a proto je to velmi dobré i pro budování vašich vztahů. To jsou dva takové ortopedické pohyby a sporty, které máme rádi, a to je plavání a jízda na kole, ale pořád platí to, že každý pohyb se počítá. Takže možná, když někdo řeknete, nebaví mě plavat, nebo neumím plavat, když někdo řeknete, nebaví mě to na kole, nebo se bojím, prosím vás, každý pohyb se počítá.
Takže když si ráno zacvičíte, když se budete projít, když si denně naordinujete půlhodinovou, 3/4 hodinovou procházku, je to lepší než nic. Je to fajn, je to super, díky Pánu Bohu za to, díky, že ta možnost je. Protože pohyb opravdu potřebujeme. Když totiž nemáme pohyb, tak jeho nedostatek vede k nadváze a obezitě. A je to ještě horší, protože ta zátěž těch kloubů je ještě větší. Víte, moc si to neuvědomíme, ale když za mnou přijde někdo, kdo má problémy s klouby, s páteří, a já se ho na to jako lékař musím zeptat, a zeptám se ho tedy, kolik měří a kolik váží, a on mi řekne, že měří 1,70 m a váží 110 kg, tak mu musím sdělit, že zhruba nějakých 40 kg si nosí sebou navíc. A představte si, že sebou každý den, ve dne v noci pořád máte baťoch se 40 kg navíc. A to, když takhle děláte léta a léta po sobě, tak to prostě těm kloubům vůbec, ale vůbec neprospívá a dovedete si představit, co to s nimi asi dělá. Nedostatek pohybu taky vede k oslabování svalů. Protože jsme byli stvořeni k pohybu, tak sval je orgán, který když se nehýbá, tak, nebo když nepracuje, když nefunguje, není zapojován, tak ochabuje. Ztrácí svůj objem. Říkáme, že atrofuje. A tím pádem je slabší. A zase, tím méně se člověk pohybuje, tím méně fyzické zátěže snese a tak dále a tak dále. A zároveň tím větší nároky jsou potom na ty svaly, na ty kosti a na ty klouby, když ty svaly nejsou dostatečně pevné. A to je ten třetí bod, že následkem toho potom dochází k přetěžování těch kloubů a páteře. No a to, co je jasné, a také to určitě velmi dobře víte, že nedostatek pohybu přispívá k nedostatečné zátěži oběhu a proto také k onemocnění srdce a cév. O tom by mohli mluvit internisté a lidé, odborníci, kteří se tím zabývají. Na tom nákresu potom vidíte, jak vypadá osa těla a tělo člověka, který má povolené břišní svaly. A jak vypadá tělo a osa člověka, který má dobře fungující břišní svaly. Vidíte, že dochází k tomu, že při povolených břišních svalech se prohýbá ta páteř ještě více, je více zatěžovaná, pánev je jinak naklopená. Zkrátka a dobře svalová soustava je důležitá pro postoj těla a je důležitá proto, aby ta kloubní soustava nebyla tak zatěžovaná. Proto s prevencí toho, aby nás nebolela záda, aby nás klouby méně bolely také, tak souvisí správné pohybové stereotypy. Správné držení z těla, správné sezení, správné pohybové návyky. Zkrátka to, co děláme v životě opakovaně, aniž bychom o tom věděli, aniž bychom nad tím přemýšleli, to, jak vlastně zacházíme s vlastním tělem při těch běžných, obyčejných věcech, které děláme každý den, to, jak stojíme, když si čistíme zuby, to, jak stojíme, když vaříme, když sedíme v práci, to, jak držíme tělo, když chodíme, nebo když někde jenom stojíme, na něco se díváme a podobně, tak to všechno ovlivňuje to, jak je ten pohybový aparát zatížený. Hovoříme o správném držení těla, s tím souvisí potom správné sezení, správné stání, správné pohybové návyky. Já vám tady nebudu říkat nic konkrétního, protože to je na další a další přednášky, které by musely být jistě s praktickou ukázkou. Ostatně dneska to není takový problém, pokud máte otázky typu, jak to správně dělat, tak YouTube a internet je plný všelijakých doporučení, cviků a toho, jak to správně dělat. Není problém se k těm informacím dostat. Obecně platí, že je třeba posílit svalstvo trupu, svalstvo, které drží správné postavení těla a patří k ním břišní svalstvo, zádové svalstvo, patří tam ale také jížďové a stehenní svalstvo, tak jak je to vidět na tom nákresu, protože to jsou svaly, které svým napětím, přitom, když právě na to nemusíme myslet, stojíme a sedíme a děláme něco jiného, věnujeme se něčemu jinému a náš mozek pracuje s něčím jiným, tak to jsou svaly, které svým jaksi autonomním napětím svalovým
drží správný postoj těla. Proto musí být v dobré kondici a proto musíme také vědět, do jaké pozice ty svaly dát, aby fungovaly co možná nejlépe. To, co je ovšem neméně důležité, a tím se dostávám už někam jinam, než je ortopedie a než je ta, řekněme, somatická medicína, která se zabývá pouze tou anatomií, tak to, co vnímám, že je nesmírně důležité a možná úplně nejdůležitější, je jistá životní filozofie. U pohybového aparátu možná ještě víc než jinde, ale určitě by mi to potvrdili i další odborníci. Máme tady odborníka na onkologii a na jiní odborníci z jiných oborů, lékaři z jiných oborů by mi potvrdili, že lidská psychika, lidská mysl, její nastavení a její nasměrování zásadně a významně ovlivňují to, jak se cítíme, to, jak naše tělo funguje, to, jak se vyrovnáváme se stresem, který na nás přichází a který s každou nemocí a s každým postižením souvisí. A proto jsem to tady tak nějak se snažil vypsat. Nazval jsem to pozitivní přístup k životu, nazval jsem to jako schopnost vyrovnat se s realitou života, možná umění stárnout, přijmout to, že jsem tady pouze na chvíli, že jsem tady pouze na nějaký vymezený čas, s čímž ovšem souvisí jistý životní pohled upřený do budoucnosti. Život, který má nějakou vizi, který má nějaký cíl, který má nějakou životní motivaci. A musím říct i z vlastní zkušenosti, že, a to nejen z vlastní zkušenosti, to by potvrdili i jiní odborníci a lékaři, a je to potvrzeno i mnoha studiemi, že lidé, kteří mají ve svém životě cíl, mají ve svém životě správné nasměrování, mají vizi, tak daleko lépe snáší choroby, které je potkávají, daleko lépe snáší terapii, která s těmi chorobami souvisí. Jsou schopni na té terapii daleko lépe spolupracovat, protože mají motivaci, protože mají nějaký cíl a mají nějaký směr. Víte, nebo ještě jinak. Už jsem to tady zmínil, mám rád sport, snažím se sportovat, běhám, jezdím na kole, mám rád kolektivní sporty, když s přibývajícím věkem už těm mladším nestačím, a tak se radši věnuji spíš těm individuálním, kde se nemusím s nikým poměřovat. A jistě to znáte, když vám stárnou děti a najednou zjistíte, že už prostě jako je nedoběhnete, tak to není úplně příjemný pocit, zvláště pro chlapa, že my chlapi jsme takový ješitní, soutěživí. Takže radši se poměřuji sám se sebou, ale mám ten sport rád a mám rád i to prostředí sportu, což mám asi po svém tátovi, který ještě v době, kdy byly tištěné noviny, četl noviny vždycky od poslední stránky, od těch sportovních rubrik. Já to dneska dělám taky tak, akorát, že už ne v té tištěné podobě, ale elektronické, takže vždycky na tom Seznamu nebo iDnes najedu na tu část o sportu, tam si přečtu všechny výsledky a mám rád všechny ty příběhy, které se točí kolem sportu. A tak velmi často v tom sportu nacházím i nějakou tu inspiraci a některé ty příběhy těch sportovců se mi líbí a jsou pro mě oslovující. Víte, kdo je tady tohle? Přesně tak, to je Eliud Kipchoge. To je člověk, který je z Keni a je to v současnosti rekordman na maratonu, na trati maratonského běhu, čili té nejdelší distance, která se běhá v atletice. Je to jediný člověk, který zatím maraton, i když ne oficiálně, ale zaběhl pod 2 hodiny, což je taková magická jako hranice pro běžce. Ten jeho rekord, který on drží, je asi 2 hodiny a 1 minuta, ale on byl schopný to ještě v takových, řekněme, trošku uměle vytvořených podmínkách zaběhnout pod 2 hodiny. Nebylo to jaksi při oficiálním závodě, proto to nemohlo být uznáno jako oficiální rekord, ale byl toho schopen. Eliud Kipchoge je velmi zvláštní člověk. Když jsem o něm četl některé články, tak mě začalo fascinovat to, jakým způsobem, a on není samozřejmě jediný sportovec. Takových sportovců, kteří jsou tímhle způsobem zacílení, je mnoho. Ale četl jsem o něm jeden článek a
fascinovalo mě, jakým způsobem je tenhle člověk právě na ten běh zacílený a jakým způsobem jde za svým cílem. Je to pro něj nejen životní filozofie, je to pro něj doslova a do písmene způsob života. A zde jsou některé citáty z toho článku, které jsem si vypsal. Kipchogeho život je ta nejbanálnější rutina, jakou si dovedeme představit. Běhat, najíst se, vyspat a tak pořád dokola. Znovu a znovu. Což je pro dnešního člověka neskutečně rutinní život, neskutečně obyčejný, jednostranný, ale zaměřený jako šíp. A to je jeho citát, jen ti, kdo mají kázeň, jsou svobodní. A ještě jeden citát jsem si tam vypsal z toho článku, toho novináře, který to psal, a to je, že jedině odvaha zaměřit se na dobře vybraný cíl a neuhnout přinese člověku skutečný klid. Jedině odvaha zaměřit se na dobře vybraný cíl a neuhnout přinese člověku klid. Zamyslel jsem se přitom nad tím, jaký je můj cíl. Co je cílem mého života? Pro Eliuda Kipchogeho možná je má více těch cílů a jedním z těch cílů je běhání a to, že chce zaběhnout závod, že ho chce vyhrát, že chce pokořit nějakou hranici lidského úsilí, kterou je právě třeba ten maratonský běh po 2 hodiny. To je možná jeho cíl, možná má i jiné cíle v životě. Já jsem se musel přitom, když jsem četl ten článek, zamýšlet nad tím, jaký já mám v životě cíl. Protože si myslím, že právě to, jaký má člověk cíl, ovlivňuje to, jak žije, ovlivňuje to, jaké má hodnoty, ovlivňuje to tím pádem i jeho chování, ovlivňuje to jeho pohyb, tím pádem to ovlivňuje jeho pohybovou soustavu, svalovou soustavu, celé tělo. A vracím se k tomu, co jsem tam měl v těch pár slajdech předtím, že to životní nastavení, ten takový, jak se dneska s oblibou říká, mindset, neboli nastavení naší mysli, jak to ovlivňuje to, jakým způsobem prožíváme stárnutí, jakým způsobem prožíváme svoje zdravotní obtíže, jakým způsobem prožíváme a čelíme věcem, které nás potkávají a nemusí být vždycky příjemné. Ale jsem přemýšlel nad tím, co je můj cíl, co je to, co tady je napsáno jako dobře vybraný cíl, který když máme a jdeme za ním a neuhneme, tak nám to přinese klid. A to je možná otázka pro vás. Popřemýšlet nad tím, co je vaším cílem v životě. Kam směřujete. Trvalo mi dlouho v životě, a říkám to teď zcela osobně, a čistě za sebe, nemusíte s tím souhlasit, možná to máte jinak v životě. Trvalo mi to dlouho, ale došel jsem k závěru, že mým životním cílem můj životní cíl je reprezentován hodnotami, které mi nabízí Bible. Bible je jako kniha, která vypráví o tom, jaký je Pán Bůh, a hodnoty, které reprezentují Pána Boha, nebo které nám popisují to, jaký Pán Bůh je. Hodnoty jako láska, radost, pokoj, dobrota, milosrdenství. To jsou hodnoty, ke kterým bych se chtěl v životě upírat, ke kterým bych chtěl směřovat. A jsou to hodnoty, které se asi nejvíce promítají v našem životě do vztahu, které máme kolem sebe. A tak v tom mém cíli, v tom mém životním žebříčku, tyhle hodnoty jsou nejvýš. A jsou to vlastně hodnoty Pána Boha, proto i ten Pán Bůh je nejvýš. A když tyhle hodnoty, nebo myslím si, jsem přesvědčený o tom, že když tyhle hodnoty pro mě budou na tom nejvyšším žebříčku, že to bude mít pozitivní vliv na můj život, bude to mít pozitivní vliv na moje vztahy. Což je to nejdůležitější. Říkám to z těch několika let, které už jsem tady na světě prožil, ze zkušeností, říkám to ze zkušeností svých rodičů, ze zkušeností lidí, které mám kolem sebe. Říkám to ze zkušeností lidí, které potkávám v ambulanci, které potkávám při své práci, ze zkušeností lidí, o kterých jsem četl, ze zkušeností lidí, kteří
jsou starší než já, kteří toho zažili víc než já, kteří si to prožili víc než já. A kteří většinou vždycky, když hodnotí svůj život, tak se shodnou na tom, že ty nejvyšší hodnoty jsou hodnoty, jako je láska, radost, pokoj, dobrota, milosrdenství, vztahy, respektive to všechno spolu nějakým způsobem souvisí. A jsem vždycky rád, když vidím konkrétní příklady toho, jak to funguje, a že to opravdu funguje. A to mi někdy nabízí i ty sportovní příběhy. Víte, kdo je tohle? To jsou dvě současné atletky, jsou to skokanky o tyči, Katie Moonová a Nina Kennedyová. Ta na té levé straně, to poznáte podle vlajky, vlastně i tam napravo, jedna je Američanka, jedna je Australanka. A k ním se váže jeden krásný příběh z nedávného mistrovství světa, které bylo v Budapešti, teď v srpnu. Oni skákali o tyči. Skákali a zůstali jenom oni dvě. A v průběhu toho závodu, který trval už několik hodin, bylo to tedy finále mistrovství světa, tak v průběhu toho závodu došlo k tomu, co se může stát asi jenom při téhle disciplíně a ještě pravděpodobně i, nebo a vlastně už se to i stalo před několika lety v disciplíně skoku do výšky, že ty jejich pokusy byly naprosto stejné. Vždycky, když skáčou o tyči, nebo když atleti skáčí do výšky, tak mají vždycky na danou výšku mají 3 pokusy. A pokud to skočí na poprvé, fajn, ale mohou to skočit i na podruhé nebo na potřetí. A když to skočí, tak jdou na vyšší výšku. A ten zápis těch pokusů těchto dvou atletek byl až do toho posledního skoku zcela stejný, úplně stejný. Oni skákali naprosto stejně. Na stejných výškách, se stejným počtem pokusů. A tahle atletická disciplína, stejně tak jako skok do výšky, umožňují ve chvíli, kdy skončí, nebo kdy tam skáčí poslední 2 atleti a jejich zápis je úplně stejný a oni vlastně skočí ty svoje výšky a ty pokusy úplně stejně, tak jsou pravidla, nebo podle pravidel je možné, pokud se ti 2 atleti dohodnou, aby oba 2 získali zlatou medaili. A to se také stalo na poslední olympiádě v Tokiu, kde to bylo u mužů ve skoku do výšky, kde to byl italský a tuším alžírský závodník, no marocký závodník, nevím přesně, kteří také měli úplně stejný zápis a když doskákali, tak samozřejmě ano, oni by mohli stejně tak jako tyhle 2 dívky by mohli skákat dál, ale pak už by skákali na nižších výškách a pak už by vlastně nepřeskočili tu nejvyšší výšku, ale jenom by se počítali počty pokusů, které ke zdolání zase těch nižších výšek potřebují. Ale pokud se dohodnou, mohou mít obě zlaté. A i v tom případě na těch olympijských hrách ve skoku do výšky a i v jejich případě to skončilo stejně. Obě dvě bez váhání oka se dohodly, ano, máme obě dvě zlatou. A tak obě dvě ty atletky skončily na prvním místě, druhé místo nebylo, pak bylo až 3. A to, co mě na tom fascinuje, je to, že oni ani chvíli nezaváhali. Jsou to sportovkyně, které jsou zvyklé závodit a vyhrávat. Oni mají soutěživého ducha. Oni to dělají proto, aby vyhráli. Ale ve chvíli, kdy mají tu možnost, ten sport je takový, že počítá s tím, že někdo vyhraje, ale ve chvíli, kdy mají tu možnost, pak ani chvíli nezaváhají, protože si uvědomují, že jsou tady jiné hodnoty, než jenom je ta zlatá medaile. A Katie Moonová, bylo zvláštní, že když se to stalo a obě dvě získali tu zlatou medaili, tak samozřejmě dneska sociální sítě a to všechno je velký prostor k tomu, aby to všichni komentovali. Tak kromě toho, že to někteří oceňovali, tak se našlo také poměrně dost velké procento lidí, kteří to kritizovali. A kteří říkali, no co to je, jako to přeci musí vyhrát jenom jeden, to jako zlatou medaili nemůžou mít 2, to je nesmysl, to je přeci, jako to se nám za chvilku začne každý sportovec domlouvat, tamhle 2 tenisté se dohodnou, že oba 2 vyhrají, tak jako to přeci nejde, jako jo. A jako kde to jsme? Jako. A bylo jich poměrně dost těch lidí, kteří to kritizovali, ale Katie Moonová
když to komentovala, tak říkala, já jsem neměla o čem přemýšlet. Tady nebylo o čem přemýšlet. A mně se líbilo to, že tady samozřejmě jaksi jsou ty dva citáty, ale mně se líbil hlavně ten druhý z nich, kdy ona říká, no jestliže jsem jako na jedné straně měla možnost odejít zdravá, navíc se zlatou medailí, ale kterou hlavně slavím dohromady se svou kamarádkou, no tak tam nebyl důvod jako přemýšlet, jako okamžitě, jako to bylo jasné. A myslím si, že stejně tak to měla i Jina Kennedyová. A mně se tam na tom nejvíce líbilo to, že jak si vzájemně uvědomili, že ta zlatá medaile, nebo respektive, že to kamarádství, že to přátelství, že i zdraví, protože pokud by skákali dál, hrozí nebezpečí toho, že se zraní po těch několika hodinách toho tvrdého závodění. Ve finále je to pozdě večer, po celém dni, po několika hodinách opravdu jako intenzivního závodění, navíc ještě ve vysoké teplotě, v srpnu byly vysoké teploty. Takže si váží toho zdraví, že si váží ale hlavně toho přátelství víc než té zlaté medaile. A že jim vůbec není zatěžko se tímhle způsobem o tu zlatou medaili podělit. A úplně ten stejný případ, jak jsem říkal, nastal před tuším, že to bylo v roce 2020, kdy byla poslední olympiáda v Tokiu, myslím, že ano. Tak u těch dvou závodníků, kteří tam skákali do výšky, to nebylo o tyči, skákali do výšky, tak to bylo úplně to stejné. Jo? Stali se z nich velmi dobří přátelé. A najednou, když to čtete a vidíte, tak si říkáte, fajn, to je super. Přece jenom pořád i v tom konkurenčním prostředí toho sportu se najdou tací, kterým dochází, že jsou tady vyšší hodnoty, než je jenom ta zlatá medaile. Že jsou tady hodnoty, které jsou důležitější a které jsou podstatnější. Hodnoty, jako jsou vztahy, přátelství, zdraví. A proč to celé říkám? Říkám to z toho důvodu, že je fajn, když nás nic nebolí, je fajn, když můžeme hýbat koleny, klouby, kyčle, šípce, když se můžeme hýbat, to je fajn. Ale to, co je ještě důležitější než zdraví, jsou právě tady tyhle hodnoty, jako je láska, přátelství, vztahy. To je ještě důležitější. A pokud jak si na tohle vsadíme, tak si myslím, že ten život bude vypadat úplně jinak. Tím se dostáváme k tomu, že to heslo stvoření k pohybu vnímám i jako heslo, které nás má nejen motivovat k tomu, že se sebereme a budeme se projít, ale má nás to motivovat i k tomu, abychom možná udělali ten krok k tomu druhému člověku. Možná, abychom vyšli na nějakou cestu, která třeba nebude pro nás úplně příjemná, ale bude to cesta, která povede k druhým lidem. Že to bude cesta, která povede možná k tomu, že překonáme překážky, které jsme si mezi sebou vytvořili. Za roky a roky, kdy spolu musíme fungovat, nějak žít, koexistovat. Možná to bude pohyb, který povede k tomu, že budeme muset přehodnotit některé svoje stereotypy, budeme muset přehodnotit některé svoje myšlenky, budeme muset zbourat některé předsudky. Budeme si muset odpustit. To je taky cesta. A proto si myslím, že to heslo stvoření k pohybu má své naplnění nejen v té tělesné oblasti, ale i v té duševní a vlastně i duchovní. Protože jestli jste Pána Boha v životě poznali, pak víte, že i on si přeje, abychom rostli ve vztazích, abychom se posouvali kupředu, abychom nestáli na místě, abychom se měnili, abychom se zlepšovali k jeho obrazu, k tomu, jaký on je, abychom se blížili těm hodnotám, které ho definují jako láska, jako odpuštění, jako milosrdenství, milost. Jsou všechno věci, které ho nějak popisují a mohli bychom jmenovat další a další a jsme vyzýváni k tomu, abychom se tomu blížili, abychom se tomu přibližovali. Což samozřejmě není snadné a není to ani v našich lidských silách, ale on nám nabízí pomoc. A ostatně i to, že jsme k tomu byli stvořeni, je jistou zárukou toho, že jako stvořitel nás nenechá ve štychu a že nám v tom pomůže. Takže opravdu, i kdybyste si nezapamatovali nic z
té dnešní přednášky. Vůbec mi to nevadí, pokud si budete pamatovat to, že jsme byli stvořeni k pohybu. A to k pohybu nejen v té tělesné oblasti, ale i k pohybu v naší duševní a duchovní oblasti, k pohybu, který směřuje k druhým lidem, k pohybu, který směřuje k Pánu Bohu. No a já jsem tady vybral na závěr takový citát, který mě potěšil, protože je to takový ortopedický citát a přitom je napsaný v Bibli v přísloví. Radostné srdce hojí rány, kdežto ubitý duch vysušuje kosti. Přál bych vám všem, abyste měli radostné srdce, které bude hojit vaše rány a neměli jste toho ubitého ducha a vaše kosti tak nebyly suché. Děkuji vám za pozornost. Chceme poděkovat Marku, že si vážil tu cestu a za přednášku. A určitě v mnohých nás vzniklo možná předsevzetí více se hýbat, vzít to ven a třeba si zaběhat nebo projít se. To si myslím, že tady něco praktického, něco takového dobrýho. Děkuji moc. A fleška se vždycky hodí. A možná, protože Marek řekl, že by byl ochoten i odpovídat na nějaké otázky, takže bychom ho poprosili, že by nějaké ty naše otázky mohl zodpovědět. Ano, samozřejmě. Součástí přednášky musí být dotazy. Vždycky, pokud přednášející něco říká, pak nedá prostor pro dotazy, tak je to špatné. Takže, jestli máte dotazy, prosím. Určitě to souvisí s geny. Geny jsou něco, co ovlivňuje to, jak fungujeme, samozřejmě. Nicméně se na to nemůžeme úplně vymlouvat, protože ty geny tvoří pouze část toho, jaký jsme a toho, jak fungujeme. Spoustu věcí můžeme ovlivnit. Moje zkušenost je taková, že to není předem dané, že by to byl nalajnovaný osud, který tak jako potkal moje rodiče, musí potkat i mě. Ale samozřejmě, že si po svých předcích nesu jisté predispozice, a teď se bavíme o tom pohybovém aparátu, jisté predispozice k tomu, řekněme zjednodušeně, kolik ten můj pohybový aparát vydrží. To znamená, jak je odolný, jakou má jakoby schopnost vzdorovat tomu stresu. Nicméně to je jenom jakoby základ, protože potom záleží na tom, co s tím pohybovým aparátem dělám. Je totiž velký rozdíl v tom, když mám nějaký základ, nebo dva lidé mají stejný základ v rodině a ten jeden dělá třeba těžkou práci, manuální práci, kde opravdu zatěžuje ten pohybový aparát významně, a někdo dělá nějakou lehkou kancelářskou práci. To znamená, že se do toho potom promítají spoustu dalších faktorů. Takže určitě není možné se na to vymlouvat, že by člověk řekl, no, ale samozřejmě známe to, jako já už s tím nic neudělám, prostě to tak je, moje rodiče to tak měli, babička měla problémy takové a makové, tak já je prostě mám taky. Stejně tak, jako se najdou lidé, kteří řeknou, no moje babička se dožila 100 let, nic jí nebolelo a mě je 50 a už mě všechno bolí. Jako, no. Ono to souvisí s jinými faktory, souvisí to s tím, jak žijeme, v jakém prostředí žijeme, jaký životní styl máme, souvisí to i s tím životním nastavením, i s takovou tou životní filozofií. Takže těch faktorů je tam celá řada. Genetika hraje jistě svoji roli, neřeknu vám teďka přesně v kolika procentech, to byste se museli zeptat nějakého genetika, ale rozhodně to není role taková, s které by se nedalo s čím by se nedalo něco dělat. Něco se s tím dá rozhodně udělat vždycky. Prosím. Já bych slyšela tvůj názor na aplikaci plazmy a krevní pěstí. Tohle je něco, s čím se jako někdo, kdo už teď výhradně dělá v posledních, 15 let jenom tu páteř, až tak příliš nesetkám, protože to je záležitost vyhrazená pro velké klouby, kyčle, kolena hlavně spíš asi.
Takže to by musel být, to je spíš dotaz na někoho, kdo se s tím, jako pro nějakého ortopeda, který se s tím v praxi setkává. No je to takový, jako, tak jak to vnímám, já teda kromě toho, že vlastně pracuji jako spondylochirurg a operuji, nebo podílím se na té operační léčbě páteře v Karvinské hlavnické nemocnici, tak samozřejmě pracuji i v ambulanci, kde za mnou tu a tam přijdou i běžní ortopedičtí pacienti z koleny, kyčly a tak dále. Takže jako pořád ten kontakt s tou běžnou ortopedií mám. Takže když tu a tam se stane, že mi přijde pacient, který podstoupil takovýhle typ léčby, tak mám pacienty, kteří jsou jak spokojení více, tak i méně. Je to můj dojem, není založený na žádných, řekněme, velkých studiích. Je to opravdu, říkám znovu, jenom můj dojem. Mám pocit, že ta léčba plazmou krevními destičkami je asi stejného účinku jako je léčba chondroprotektivy, to znamená léky, které se používají na řekněme, zlepšení metabolismu chrupavky, že tam jaksi nějaký extra velký přínos není, ale to je jakoby, nebo rozdíl není. Takže je to ale jenom můj čistě osobní dojem z pacientů, které mám. Možná, že jsem potkal zrovna takové lidi, kteří to tak měli. Určitě existují nějaké velké studie, které to zohledňují, porovnávají s dalšími typy léčby a snaží se to nějak objektivizovat, jako jinde v medicíně. Jo. Jsou takové různý přípravky, čím dál více obsahuje kolagen. Takže jako prevence nebo... Kolagen není asi ani, jako, není to nejdůležitější, co by nás ortopedy zajímalo, ale jsou to hlavně chondroitin sulfáty a kyselina hyaluronová, kde se používají buď chondroprotektiva nebo viskosuplementa, dvě takové skupiny léků v ortopedii. Chondroprotektiva, která se nejčastěji užívají perorálně formou různých tablet nebo prášků, a ty mají za cíl právě zlepšit výživu té chrupavky. A viskosuplementa, což jsou takové, řekněme, směsi, gely, kde jejich hlavní součástí je právě kyselina hyaluronová, které se píchají jako injekční preparáty přímo do kloubu, většinou tedy do kolene, nebo originálně do kolene, oficiálně do kolene, neoficiálně i do jiných kloubů. A mají také za cíl zlepšit jakoby vnitřní prostředí toho kloubu, zlepšit fungování té chrupavky, když to řeknu tak jako to pacientům popisují, do jisté míry promazat to koleno. Takže to se používá, ano, to se používá. Jsou na to studie, které to jaksi vyvrací ten efekt těchto preparátů, jsou studie, které to naopak jaksi hodně propagují a popisují, že to funguje. Já vždycky říkám lidem, no tak nic tím nepokazíte, neuškodí vám to. Je to ostatně asi to jediné, co se dá použít pro nějaké zlepšení fungování té chrupavky, takže jestli chcete, není problém, použít se to dá. Já sám za sebe musím říct, že když jsem začal před nějakými 5 lety běhat, opravdu hodně běhat, tak se mi ozvalo koleno a chondroprotektiva mi pomohly. Takže dneska běhám sice trochu méně, ale běhám, chondroprotektiva pravidelně užívám, ale říkám, jsou zastánci, kteří to jaksi nepropagují, ale souhlasí s tím, pak někdo říká, že to je zbytečné, že tak jsem četl taky článek rozhovor s profesorem Dunglem, což je taky takový ortopedický guru, že operoval naše 2 prezidenty, Klause, tuším, ještě pana Zemana, taky nevím, jestli to ten. Tak ten někde jako v tom rozhovoru řekl, že to je všechno nesmysl, ale že stačí jíst akorát zulc, že to vám pomůže stejně. Asi jo. Taky názor. Taky názor. Ale ještě se k tomu vrátím, těch preparátů je opravdu hodně, je spoustu lidé se mě na to ptají. Já jim vždycky říkám, no tak jestli za to chcete dát ty peníze, klidně dejte, neuškodí vám to, jako proč ne, může vám to zabrat. Mám pacienty, kterým to funguje, pravidelně to užívají, tak jako já. Bolesti se jim zmírnily, cítí se lépe a mám taky ale pacienty, kterým to moc nefunguje, kteří to zkusili 1, 2krát, pak to opustili. Jo.
asi tak. Přichází artroza s věkem? Je možné ji nějakým způsobem jako předcházet, oddálit nebo... Ano, ten věk tam hraje jako velkou roli, protože vlastně ta délka toho používání toho pohybového aparátu je samozřejmě přímo úměrná tomu, jak ten pohybový aparát vypadá. Jeden můj kolega to jedné staré paní řekl, nebo starší paní, jako už měla přes 80, taky říká, no paní, tak si představte, že 80 let vaříte v jednom hrnci. Jak ten hrnec asi bude vypadat? No, takže dá se to takhle možná zjednodušit. Ano, s věkem to přichází, ta chrupavka, tak jak ji používáme celý život, tak podléhá té degeneraci, takže ano. No ale to, jak tomu předejít, je právě to se hýbat a správně se hýbat. Vyvarovat se špatných pohybů, vyvarovat se nadměrné špatné zátěže. Ne vždycky to samozřejmě jde optimálně, protože, jak říkám, chodit musíte, pracovat musíte, někdy nemáte na výběr. Jo, bylo by ideální, kdybychom všichni měli prostě ideální práci, při které nemusíme dlouho sedět, ani dlouho stát, nemusíme nic zvedat, nemusíme se moc namáhat, nemusíme se ani moc stresovat, to bylo super, ale že taková práce na světě úplně není, tak je třeba si najít nějakou takovou jakoby svoji cestičku a řekněme, ta cesta, aspoň tak, jak ji vidím, je v tom fakt jako snažit se si to nastavit v tom životě, ty hodnoty nějakým směrem, mít ten žebříček správně poskládaný, no a řídit se tím, že jsme byli stvořeni k pohybu, takže ten pohyb začlenit do svého životního stylu. Pro mnoho lidí je, nebo takhle, my jsme jako lidé jsme pohodlní a proto bychom chtěli, kdyby nám stačilo k tomu, aby jsme byli zdraví, jenom něco baštit, po případě něco užívat a ono to bude všechno samo fungovat. Jo. Protože ten pohyb přece jenom je námaha. Jo. Člověk se u toho spotí, člověk musí si na to najít nějaký čas, musí někam jít, musí prostě tomu obětovat něco, takže to už jako tak příjemné není, ale potřebujeme to, bez toho to prostě nejde. Ano? Jakou hraje roli otužování? Když třeba sprchujeme z toho vodu taky ráno a mě říkali ortopedi na klouby, že to není dobrý ani ve studená voda, ani horká. Ano, jo, asi má pravdu. Jo, je to tak. Otužování je něco, co bude mít určitě daleko větší význam pro imunitu a pro krevní oběh, než pro klouby. Jo, takže super, otužování skvělé, perfektní, ale jako pro ten pohybový aparát to jako žádný asi extra velký význam nemá, když se člověk každý den ráno otužuje. To asi ne. Ale jo, je třeba se otužovat, ale z jiných důvodů než ortopedických. Prosím. Ano. Aha, jasně. Ano, to je dobrá otázka. To jsem nezmínil. Sport jako takový, jako pohyb, je samozřejmě fajn. Ale jsou některé sporty, které, a to jsem zmiňoval, které jsou, řekněme, pro ten pohybový aparát lepší, a pak jsou sporty, které jsou trochu horší. Ale zase, je velký rozdíl v tom, když rekreačně běháte jednou týdně, anebo na druhé straně každý den uběhnete 15 km. To znamená, je obrovský rozdíl v běhání, výkonnostním běhání a v běhání rekreačním jednou za čas. Obecně platí, že to, co tomu pohybovému aparátu vadí, jsou otřesy, dopady, doskoky, vadí mu ta zátěž tou vahou vaší. Jo? Takže do jisté míry mu může samozřejmě vadit i běžná chůze, jo? Protože pokud budete mít vysokou nadváhu a budete každý den chodit 50 km, to jsem teď přehnal, jo? Ale schválně, budete chodit každý den 50 km, nebo v našem případě v Podbeskydí tamhle každý den dvakrát vylezete na Lisou, tak samozřejmě je to fajn, když při té nadváze se snažíte ty kilogramy nějak zhodit dolů, nicméně pro váš pohybový aparát to žádná velká slava nebude. No, takže
určitě tomu pohybovému aparátu dělá špatně všechno, čeho je příliš a všechno, při čem je ten pohybový aparát zatěžovaný jakoby vaší hmotností. Takže když má někdo postižené klouby, tak samozřejmě mu nedoporučujeme právě sporty jako doskoky, dopady, takže nějakou atletiku, nedoporučujeme určitě sporty, kde dochází k prudkým změnám pohybu, takové ty raketové sporty, jako je tenis, squash, badminton, floorball, jo, mám ho rád, je to super, nicméně jsem s tím taky musel přestat, protože ty prudké změny pohybu, jako toho, jak prudce brzdíte, prudce akcelerujete, tak to všechno tomu pohybovému aparátu jako s přibývajícím věkem a řekněme s tím, jak je opotřebovaný, nedělá dobře. Ale zase, jako se vším, není to jednostranné, takže jestliže si to jdete zahrát rekreačně jednou za týden, je to něco jiného, než když to hrajete každý den. Jo? Stejně tak, jako je rozdíl mezi chůzí, kdy si denně zajdete na krátkou, půl, 3/4 hodinky procházku někde do parku, nebo když jdete na celé dopoledne na hory z kopce do kopce, z kopce do kopce v těžkém terénu, po kamenech. Jo? Zase ta zátěž toho pohybového aparátu bude jiná. Takže tohle je všechno třeba zohlednit. Ty jsi říkal 3/4 hodiny krátkou procházku? No, to je minimum, ne? No tak podívejte, tak podle některých lékařů bychom měli ujít těch 10 000 kroků denně, což je cca nějakých 8-9 kilometrů možná. Jo, takže to je tak hodinka a čtvrt, dohromady půl, možná. Takže když něco nachodíte v práci, no tak pak na tu procházku potřebujete ještě tu 3/4 hodinku nebo hodinku. No. To jsou jednoduché počty. Prosím. Když je těch kroků víc, vadí to? No nevadí, samozřejmě, že to nevadí, jasně, že to nevadí. Jo. Dneska navíc díky všem těm chytrým zařízením, jako jsou různé hodinky a náramky a podobně, si to všechno můžete měřit. Někteří jsou, já třeba k tím patřím, jsou postižení sledováním těch statistik, jako kolik jsem toho ušel, nastoupal a různě a tak dále, a kalorie přepálil a nepřepálil. To je jedno. A tak dneska si to můžete měřit všechno, tak samozřejmě, že jsou dny, kdy člověk toho nachodí víc. Jo. Proč ne? Zase samozřejmě jasně, zase je to o tom, když třeba tam u nás jako v Podbeskydí jsou lidé, kteří třeba každý den opravdu vyjdou na Lisou. Jo? No, fakt takový prostě úplně nadšenci. Nebo jsou lidé, kteří tam u nás nad Třincem je takový prostě náš kopec, Javorový vrch. A tak prostě třeba 2krát denně na ten Javorový vylezou. Jo? To je převýšení nějakých 600 výškových metrů. Tak prostě ráno, než jdou do práce, odpoledne přijdou z práce a zase tam vylezou. No, tak to samozřejmě už je jako, pro mě osobně si myslím, že to už je na úrovni nějakého vrcholového sportovce, který pokud to dělá každý den, musí počítat s tím. To znamená, ještě druhá věc. Ti vrcholoví sportovci, oni to dělají proto, aby něčeho dosáhli, protože mají nějaký ten cíl, ale musí si uvědomit, a mnoho z nich si to uvědomuje, že za to něco zaplatí. Jo? No je to v životě vždycky něco za něco. Takže ano, ono vám to přinese ten pohyb, nebo ten vrcholový pohyb, nebo i takový velký výkon toho, že to hodně nachodíte, hodně nasportujete. Ono vám to přinese spoustu dobrého v tom smyslu, že máte jako spoustu těch dobrých pozitivních hormonů, těch endorfinů, že máte radost z toho, kolik jste toho uběhli, nachodili. Ono vám to dá spoustu hezkých jakoby zážitků a všechno, ale něčím za to zaplatíte. To znamená, jako musíte počítat s tím, že je to vždycky v životě jako něco za něco. A těžko se to, nebo ne těžko, je obtížné někdy najít jako to vyvážení, ale tak to je zápas a boj každého z nás. Jako, no. Ale zpátky k té otázce klidně i víc než 10 000 kroků. Prosím. Máme kolena bez náplně, mám tam artrozu 2. stupně a nějaké poškození chrupa. Tak jsem se prosím vás pěkně chtěla zeptat, kdybych si zakoupila přípravek v lékárně Controsul a nebo Piasol, co by bylo teda vhodnější, kdybych zkusila? Kdybych
Obojí je fajn. Obojí je fajn. Controsulf je běžně prodávaný, nebo běžně předepisovaný preparát, který jako ortopedi předepisujeme, jeho složkou je ten chondroitin sulfát, takže jeden z stavebních kamenů té chrupavky, takže ano, to předepisujeme, proč ne? Piaskledin je přírodní preparát za stejným účelem, který funguje podobně, takže má akorát tu nevýhodu, že se tuším za něj připlácí víc než za ten Controsulf. Ne, já tady mám právě napsané, že jsem ten piaskledin vychází momentálně levně. Jo, tak super, tak v tom případě. Jasně, tak v tom případě piaskledin. Jestli se rozhodnu pro to, nebo pro to, je možný, že se mě to jako trošičku zlepší, nebo se ano, to je to, o čem jsem před chvílí mluvil, že to patří do té skupiny těch chondroprotektiv, to znamená preparátů, které, jejichž filozofie je to, že se ty stavební kameny, té chrupavky dostanou do toho kloubu krevním oběhem a tam jaksi zlepší fungování té zbylé chrupavky, která tam je. Tu poškozenou chrupavku už s tím jako nikdo nevyrobí znova, to nedokáže nikdo, ale aspoň se tím zlepší funkce té zbylé, která tam je. Takže jestli je v tom koleni artroza 2. stupně, jasně, proč ne, piaskledin, klidně bez všeho. A potom ještě prosím vás, já vím, že ten dotaz tady podobný byl na injekční aplikace. Jestli ta plazma nebo ten kolagen. No, to jsou ty viskosuplementa, lidé tomu říkají kolagen, to není úplně kolagen, říkám, je to hlavně kyselina hyaluronová, to je jedno. Tak to je jedna z možností. No a jak jsem tady říkal, moje zkušenost je taková, že to vyjde jako asi na stejno, jo? Že ten účinek té plazmy, protože to je vaše plazma, jo? To znamená, to je jakoby vaše tělo, tam není riziko toho, že by to bylo od někoho jiného, takže ano, pokud je to správně odebráno, správně zpracováno, což předpokládám, že je, tak tam nějaké velké riziko nehrozí. Moje zkušenost je taková, že to funguje vlastně stejně, jo? Že ten přínos aplikace plazmy té vlastní plazmy pacienta je na stejné úrovni, jako jsou ta viskosuplementa. Ale říkám, nemám to potvrzené žádnou studií, jo? Ničím jako, že by to bylo vysledováno na mnoha pacientech. Jo? Je to spíš můj pocit z praxe od pacientů, kteří se mi vrací. A ještě jsem si chtěla zeptat, jestli tady ty injekce aplikuje každý lékař jako ortoped, jestli to provádí každý ortoped. Většina ortopedů asi ano, protože součástí jakoby té ortopedické léčby je i aplikace čehokoliv do kloubu. Jo? To nemusí být jenom viskosuplementa, to může být i klasický obstřih na zmírnění bolesti toho kloubu. To jako si myslím, že každý ortoped se napíchá do těch kolen spousty injekcí, takže překvapilo by mě, kdyby ortoped ve své ambulanci nenabízel jakoby aplikaci tady těchto léčivých přípravků. A ještě se vás jeden dotaz, ještě jsem slyšela, jedna známá taky má velký problémy s kloubami a pomáhají plynové injekce. Plynové injekce, to je záležitost spíš rehabilitačního lékařství, kdy to má jakoby analgetický efekt, jo, že to mírní bolest, jo, že to nemá jako léčivý efekt ve smyslu, že by to vyléčilo jako ten samotný nález, to je symptomatická léčba. Ona už má úplně těžkou artrózu. No, takže to je spíš záležitost jako symptomatické léčby. Takže buď to první nebo to druhý vyzkoušet a porazit. Přesně tak. Takže dobře, děkuji moc krát. Prosím. Když se chtěl zeptat z pohledu spoluchirurga, jak se díváš na chiropraktiky, potažmo taky všelijaký pročupávání? No, to je dobrá otázka. Ta rehabilitace, respektive ten velký okruh léčby, která manuálně působí na lidské tělo, a patří tam ty rehabilitační techniky, patří tam ta fyzioterapie a fyzikální procedury a tak dále, tak ta v sobě samozřejmě skrývá, nebo zatím se skryje i spoustu lidí, kteří si někdy říkají chiropraktici, někdy jsou to lidé jako fyzioterapeuti, kteří provádějí takovéhle, řekněme, manipulační techniky, jo, při kterých má dojít jaksi k
přímo nechci říct násilnému, ale řekněme jo, poměrně jakoby násilnému nějakému narovnání, jako úpravě poměru toho pohybového aparátu, no tak ne, že bych to úplně zamítal, ale byl bych v tom velmi opatrný, protože třeba zrovna u té páteře a hlavně třeba krční páteře, pokud to dělá někdo, kdo nemá úplně jako opravdu s tím dobrou zkušenost, kdo v tom není zběhlý, tak tam u krční páteře, ale samozřejmě jinde, ale u té krční páteře úplně, hrozí jako nebezpečí celkem jaksi dost velkých poranění. Takže my spíš doporučujeme mobilizační techniky, to znamená techniky, které mají docílit té změny postavení jemnými pohyby a jemnými měkkými technikami a masáží, dejme tomu, když to mám takhle nazvat, než ty manipulační techniky, které toho docílí nějakým prostě prudkým škubnutím a prokřupnutím a tak dále, protože tam to riziko jako nějakého úrazu, ať už lehčího nebo těžšího, jako přece jenom vyloučit nelze, takže tam bych byl jaksi velmi opatrný. No, já osobně bych spíš navštívil fyzioterapeuta nebo někoho takového, kdo se zabývá těmi měkkými technikami a tou mobilizací, než teda jako manipulací. No. Ono to je ale lákavé v tom, že tak jako přijdete, vám udělat čup a všechno je super, fajn, ale to se taky může stát poprvé a naposledy. No. Prosím. Sama? Jo, tak asi bych taky spíš řekl, že to bude mít větší význam na imunitní oběh, nebo na imunitu a na krevní oběh, než že by to mělo na klouby. Obecně teplo jako takové kloubům a pohybovému aparátu prospívá víc než chlad. Jo? Takže rozhodně teplo je lepší, než promrznout. Ale stejně tak se ve fyzioterapii, nebo stejně tak se v té rehabilitaci používá i kryoterapie, jo? To znamená na léčbu pohybového aparátu. Jo? Takže taky. Jo? Má to svoje jako omezené indikace. Saunu bych ale asi nepovažoval za všelék, pokud jde o klouby. Taky bych to viděl jako, že to je záležitost imunity a oběhového aparátu. Prosím. Mám sedavou práci a taky jsem začal mít nějaký neúplný problém, ale začal jsem cítit, že mě někdy bolí záda, tak jsem si koupil hrazdu a začal jsem se vyvěšovat. Třeba minutu jsem vysel a tohle praktikuju jako každý den. A ty bolesti mi ustaly, přišlo mi, že ta páteř se nějak jako ty svaly, že se spevní možná. Ale pak jsem četl zase něco, že to není dobrý pro tu páteř, tak jsem se chtěl zeptat, jak to je. Já bych v tom neviděl problém. Tak pokud jako člověk není vyvěšený v té hrazdě 2 hodiny denně, ale to asi by nedal, takže tak bych to neviděl problém. Jako protáhnout se, natáhnout ty svaly, jo, proč ne? Jo, asi neviděl jako, ano. Jo. Jediná věc je, že to něco stojí. Lidé se mě na to ptají, já jim vždycky řeknu, proč ne, klidně si to pořiďte. Celý princip je v tom, že vás to nutí k takzvanému dynamickému sedu. To znamená, že sedíte a jelikož to není úplně stabilní, tak vy musíte zapojovat během toho sedu, aniž byste to tušili, musíte zapojovat svalskou trubu. Jo? Ty svaly vlastně jim nedopřejete oddychu. Takže oni se musí pořád jakoby balancovat ten nestabilní set. To je žádoucí, to je super. Stejnou službu vám ale udělá nějaký velký rehabilitační balón, na kterém můžete sedět, jo, a který bude stát zlomkovou cenu té dynamické židle. Jo. Já samozřejmě teďka nevím přesně, jak se ty ceny pohybují, ale určitě si myslím, že ten velký balón bude levnější než ta dynamická židle. Zase samozřejmě ta dynamická židle má svůj komfort, jo, takže protože se třeba i opřete, protože máte područky a tak dále, jasně, tohle musí každý zvážit, jo, ale ten princip bude vždycky stejný, že musíte při tom sedu zapojovat svalstvo a tím pádem ho vlastně procvičujete tak trošičku, i když sedíte. Prosím. Já jsem se chtěla zeptat na barefoot obuv, protože jsem taky četla, že by to mohlo pozitivně ovlivňovat páteř. Já to jsem asi 5 let. A jako nějak ty záda trošku se zlepšily, ale přímě jako nevím, jestli zatím. Nemám s tím nějakou blížší zkušenost, s tímhle typem obuvy. Nedokážu říct asi přesně.
v tom lidském těle všechno se vším souvisí, samozřejmě, takže určitě i to, jak chodíme, jak nám fungují chodidla, jak nám fungují vlastně všechna ta patra toho pohybového aparátu pod tou páteří, je důležité, samozřejmě. Zas na druhou stranu, pokud nejde o nějakou hrubou patologii na těch dolních končetinách, třeba že jedna noha je o 2 cm kratší než druhá, nebo to jedno chodidlo je těžce deformované po nějaké vrozené vadě, po nějaké operaci a ten stereotyp chůze je těžce narušený, tak pokud nejde o nějakou takovouhle hrubou patologii, tak bych asi ten vliv jakoby té obuvy na to postižení té páteře nebo na stav té páteře jako úplně nepřeceňoval. To si myslím, že zase až tak jako to daleko větší vliv na tu páteř má, můžu nosit co chci na nohách, ale to když nebudu cvičit a budu mít ochablé svalstvo, tak jako to té páteři škodím daleko víc. Nebo naopak jí prospívám, když cvičím, že? Prosím? No, to je těžká otázka, to je náš denní chleba, přesně rozhodnout a doporučit, jestli ano nebo ne. Je to složitý problém, samozřejmě, takže na to neexistuje žádná jednoduchá odpověď ani žádná univerzální odpověď. Ještě k té neurologické stránce věci. Neurologové z podstaty svého oboru, je to interní obor, se zabývají samozřejmě tím nervovým aparátem ze všech stran a vidí pacienty, kteří jsou před operací, kteří jakoby jsou před operací, to znamená, kteří mají nějaké postižení, ale vidí i pacienty, kteří jsou po operaci. A samozřejmě je logické, že i po operaci, nebo že i když se operace podaří technicky, tak tomu pacientovi nemusí přinést 100% úlevu a stejně tak může dojít i k nějakým komplikacím při té operaci. To znamená, že oni vidí i pacienty, kteří třeba nemusí být 100% spokojení po té operaci. Proto jejich postoj většinou, tedy těch neurologů, je takový, řekněme, zdrženlivý a konzervativní. Spoustě pacientů operaci nedoporučují. Já to chápu, zcela to akceptuju. Já pacientům, pokud nemusím, tak operaci taky nedoporučuji a snažím se od toho spíš zrazovat. Nicméně ve chvíli, kdy ten pacient vystřídá všechny konzervativní možnosti a vystřídal jich už a opakovaně třeba, trvá to rok, trvá to 2 roky, kdy prostě pořád se trápí, akorát užívá léky a je tam jasný nález, o kterém vím, že jsem schopný ho tou operací pozitivně ovlivnit. A ten pacient má třeba i neurologické příznaky, kdy ho to nejen bolí, ale už mu ty ruce třeba v případě krční páteře hůř fungují. A řekne vám, že mu vypadávají, hrnek mu vypadne z ruky a nepodepíše se a necítí konečky prstů, jo, a tak dále. Tak to je jako věc, kdy přeci jako zavřít před tím oči a říct, no jako raději, ať se něco nestane, na operaci nejděte. Jo, ale ten člověk na tom bude hůř a hůř. Jo? A jestliže existuje možnost, jak to pozitivně ovlivnit, nebo se aspoň pokusit to pozitivně ovlivnit, tak si myslím, že to stojí za to. Jo? Takže pokud je tam opravdu nález, který je indikovatelný k operaci, pokud ten pacient vyčerpal všechny možnosti konzervativní léčby, nic nezabírá a je to horší a trvale je tím omezený v běžných aktivitách, v běžném životě, a ta chirurgie jako tu možnost má to řešit, tak proč se to nepokusit? Jo? Navíc v dnešní době, kdy lidé se mě vždycky ptají, jestli neskončí na vozíku, jo? To nejhorší samozřejmě vidí tu nejhorší variantu. No a já jim vždycky říkám, no dobře, tak myslíte si, že kdyby jakoby výsledky těch operací byly 50/50, že 50% lidí skončí na vozíku a 50% ne, že by to někdo dělal? My jako lékaři nestojíme o to, aby nám jako lidi jezdili jako na vozících do ordinace, jako to nechceme. Jako, to nikdo z nás nechce. To, jako všichni chceme spokojené pacienty. Jo? A jako někdy taková ta představa, že ten doktor, chirurg chce řezat za každou cenu. Pro pana já, jako, když nebudu muset řezat, tak nemusím. Jako, jo?
jako nechci, jako nepotřebuju jako vidět lidi, kteří jsou na tom hůř po operaci, než byli předtím. To nikdo nechce. Takže by to nikdo nedělal. To znamená, že ty výsledky jsou jako natolik dobré,